Žádná totalita. Žádná totalita. Svoboda na Frýčku. Od půlnoci do půlnoci. Celých 24 hodin. Jen na Free Rádiu. Počkej, do rytmu. Stačilo nám. Díky, ahoj. Čau, mějte se, chlapi. Čau. Babi, čau. Babi, chlapi, ahoj. Soňo, čau. Čau. Soňátore, čau. Někdo háčí kráčet brnění, má na něm rádoby R. Když není uhozen, rychle je pozrazen, když neříká krásné R, tak ten si říká o malheur. Jasně s Frýdou, jasně s Hoříkem, s černou rakví, s bílým pomníkem, toho bych se nikdy nenadal. Mládí jsem se učil hromazem, jasně s Frýdou, jasně s Trajkazem, kopat hruby byl můj ideál. Výborný. Nikdo se nehlásí, výborně. Takže dnes budeme opakovat události z Prahy roku 89. K tabuli půjde Karolina Kajzrová. Je tady? Je. Já to věděla. No tak pojď, prosím tebe. Bez těch komedií. Popiš nám listopadové události roku 89 v Praze. Kdy a... Opovažte se napovídat. Kdy a kde začala celá akce? Teda bylo to jako těžký, teda. No těžký to bylo, to víš, že to bylo těžký. Kde to bylo, kdy? Bylo to teda v tom listopadu. No v listopadu, to jsem, ano. A kolikátou to bylo přesně? To znamená jako teda na podzim. No na podzim, samozřejmě, že jo. Bylo to kdy? No? No v listopadu No říkám. 17. no. A kde? Kde? No. Na Jažce. Ale prosím tebe, na Albertově, v Praze. Nenapovídej mi tam, nebo ti vyrazím. No, co? Páni, ale tohle nejsou lidi, to jsou zvířata. Kalifornský kabrňáci, kámo. Úplná plážová pařba. Tak si nechte čvachtat. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád. Každé ráno vlétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája, máme jí co závidět. Já vítr, ale všichni jdeme ven. To je branej den, šmounu. Jdu ven, já i tačka šmoula v Kanadách. To je branej den, šmounu. Tak prosím Pětku ne. Ne, Pětku ne, Pěta jsem ztracený. Martine, pustíme tam radši něco? Máme nachystanou muziku, my jsme se tak zeptali jenom na Facebooku, jestli si dáme nějakou pohádkou, tak jsme vás vyloženě takhle lehce nakopli. No a nějaký výsledek tady máme, tak snad se vám to bude líbit. Jedeme na to právě teď. Káčerov jak hurikán k nám už míří. Auta, laser, aeroplán městem víří. Příběhy píše přehledné říše. Káčer, teď k vám děti stálky letí. Káčer, přináší sem kouzelnou zem. Káčer. V Bleskovkách bude Petr Kotwald. Dneska výjimečně jsme ho pozvali. A jaká písnička? Šušulent. Šušulent? No. Já to znám teda trošku jinačí verzi. Od Těžkýho pokondra. Znáte to? Ne. Vy to neznáte. Ale jo, známe, no ale to je až tak po 22. hodině, Romane, jo? Něco o pokutu? To by stačilo jenom jako taková... Říkám šušulent, no tak... Ale my si dáme v originále, aby jsme nikoho nepobouřili. Posloucháte Svobodu na Frýčku. Ve studiu je Peťa Papančovová, Martin Kamínský, Ondra Urban a Soňa Porubková. To jsou další dva, kteří se tady o to budou starat. A duch Romana Koloděje tady je. Já už tady nejsem. Mezi 10. až 14. Čau, čau.
jež nedají se vzít. Jsou hrdí a vědí, že silou medvědí se kdykoliv budou za správnou věc pít. Medové skáčou jako míčky gumové, příbězí, když mají úroveň. Gumíci medové, gumíci medové. Správný zásah v tu pravou chvíli má, když přízrak temný svým rejdům šanci dá. Tahle prýma dvojka slídilů, ta řeší problém tvůj. Zákon hájí tomto kraji, pravdě si najdou směr a hrají fér. Bez znaku mají dvakrát R. Která dost excelovala v nejmenovaném televizním pořadu. Hudebním pořadu. Tohle to byla premiéra dnes s Martinem Kamínským s datem 17.11. To snad radši ani ne. Staré Brno, jo? Jako ještě v práci, jo? No, v práci, přesně tak. Ty se máš dneska? Pracovně, jo. Od rána práci. Všichni pracují. Mně se zdá, že je ten státní svátek, nespletli jsme si třeba datum? Je dneska ten státní svátek vůbec? Vysíláme z práce. Já stavím prací, jo. Užíváte volno? Ne, makáme jak. Další Já jsem tady před chvilkou říkal, že si užíváme krásného volna a nám opravdu dneska volají jenom pracující lidé. Já myslím, že právě možná ti, co mají volno, tak ještě leží někde po včerejší nějaké kalbě. Hele, co ty, jak trávíš sváteční vlastně čtvrtek? No já jdu do práce. Ježišmarja, z nás poslouchá tady někdo, kdo dneska opravdu nic nedělá. Pavla Pájuše, kratochvíla a bude to pro všechny, co jsou v práci, ale i pro ty, co se válí, protože právě Pavel se válí. To je snad jeden z ojedinělých případů. Chválíme, dneska, tak to má být. Jdeme na to, Venga Boys, na tričku. Já mám na tričku napsaný nápis Nice Beaver. Já koukám na... Tak to je bobr, jo? Teda no, ty máš bobra, ty máš na triku bobra. Jakože pěkný bobr. Mene. To je takový trapný ticho, já jsem myslel, že máte něco připravené. Ne, já jsem nevěděl, jako co po mně chcete, já jsem tiše doufal. Ivan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikaa löytyisi. Umeni traješ, 7 dana beskrajno mi se daješ. Nemoj biti srca kamena, dođi jer nemamo vremena. Tak po téhletý muzice si možná budete myslet, že nejenom na žraní, ale dokonce i možná na tripu. Martina, kolik ti je? 29. Ty jo, teda. A jedna přítelkyně, jo? Jenom jedna přítelkyně byla, no a pak bylo pár přítelů a... To je jedno, nám je to úplně jedno, jestli to přítel nebo přítelkyně, ale Kráda zjistil, že to je fajn bez ní, že to je fajn without you. Anebo bez něho, že? Anebo bez nich, jasně. Já to říkám furt. To úplně souhlasí, jasně. Tak jo, Martina, já jsem smutně, může být si krásný svátek. Holky, zabalit věci, jedem na výlet do Františkových lázní. Tudu! Chlupato. Houby chlupatou, lamku smakří. Ale i taky chlupatá, chytá na to pil. Ale má teda pořádný žihadlo. A je to nejvíc prý zvířátko ze všech. To je pravda. Tak my ho máme tady. Podle všeho, co jste říkali, jak popisujete sršně, no dobrý. No. Tak to držíme palce, ať tam jsou ty správný čárky. Tak to držíme palce, ať tam jsou ty správný čárky. Tak to držíme palce, ať tam jsou ty správný čárky. Holky, co to bylo tady to? Tak jdeme na to. Když jsem ještě býval malý kluk, Lucia měl sen. Sníval jsem ho každý všední den. Jednoho dne v neděli, když naši slavičku odjeli, fandil jsem mámině šatníku, se více padli mému kotníku. Nebyl letní den, venku sami motýli, řekl jsem si po chvíli a 3, 4, já jsem gay, jsem gay.
taky gay. Dnes už jsem si jistý, že naše planeta je na oběžné dráze. Teplej květ, teplej je i vesmír, však i Antarktida roztaje již za 6 let. Slunce svítí každý den, tak neváhej a pojď se mnou ven, podívejte pláží. Žala, pes i rostlina, vždyť fotosyntéza by bez nás nebyla. Venku samý motýlí, dubány plynují, řekněme si po chvíli. Já jsem gay, jsem gay, jsem teplej. Já jsem gay, jsem gay, jsem teplej. Buď taky gay, buď taky gay. Teplej si sel, teplá vina, nečoumy gay taky. V potoce jsou teplý ryby, všude vidím teplý mraky. Jsem gay, jsem gay, jsem gay, jsem teplej. Jsem teplej, jsem gay, jsem gay, jsem gay, jsem teplej. Já jsem úplně teplej. Jsem gay, jsem teplej. Jsem teplej. Jsem gay, jsem gay, jsem teplej. Taky gay. To je poselství aspoň. Ale hláška, dělej vokály, tak tam